jsem Makejta, dneska zase u Minecraftu, je to takové výjimečné, hrajeme poprvé s Vendou Minecraft minihry na mém kanále. Jo, čus. A jdem si hrát hide and seek, protože minihru mám strašně ráda. Víď, Vendo? Jo, a hrozně moc ti to jde. Jo, jsem lepší než Venda. Jo. Kdo viděl u Vendy video, tak to ví. Přesně tak. Ne, že bych se vychloubala, že? jsme hezky v lobby a... Vyberem si nejdřív nějakou teda, nějakou mapu. Dáme hospital, to jsme neměli. Hospital chceš, jo? Jo, nemocnici. Samozřejmě budete tady mít i druhý pohled Vendy, občas, když jeden z nás umře, že kdyby náhodou šel okolo nás, takže doufám, že se taky tak stane. Ježíš, ano. Co si vezmu? Já už mám, je to taková tak, no... No uvidíme, jestli se tam někde objeví, ale uvidíme. Já vůbec nevím, to je vždycky jako, jako random, já jsem to v životě nehrála a ty mapy absolutně neznám, co tam je, jo. Hraju to po druhý v životě. To je hrozně roztomilý. Jo, tohle ten, trošku blbej, ale ok. Neříkej, že ne, Maky. Cože? Že tohle je hrozně roztomilý. Jo, je to strašně roztomilý, já vám to pak ukážu z tamtoho pohledu, ale vybrala jsem si pěkně blbej. Blok? Jo. Jako prase. O, super. Já mám právě superový blok, že jo, úplně tam sedne. Ježíš, to je top. Maky, teď jsem fakt zvědavý, jestli mě někdo chytne. Jo, já vidím mordry. A mám úplně debilní blok. Jo? Jo. Už jsem si vybrat nemohla. Jako vážně, už jsou 4 lidi? Jo. No, to je zajímavé. Ok, lidi, mám celkem fakt blbej post, takže doufám, že vydržím aspoň fakt dlouho. Minule jsem 2 hry, myslím, že vyhrála, takže... Myslím si, že i víc. Já myslím, že 2. A trošku mě mrzí, chtěla jsem u Vendy ve videu jako mě, abyste viděli, kde jsem, ale Venda tam prý na mě nekoukal, takže mě to naštvalo. Já jsem úplně mimo, prostě. Jo, sakra. Ta holka už je u mě, nezašla dál. Tady, já jsem měl tady nějakou holku, která procházela, byl úplně mimo. 6 hydrů, teda seekrů, sorry. Ježišomaria. Už 7. To dlouho fakt nevydržím. No já teda taky ne, no. Ale dobrý, to jako zatím... Blbý. Ale celkem jako jak tak koukám, tak pro všechny tady celkem blbej post. Jo? No, jakože. Nevím. Je, tady někdo kolem mě chodí, dočko, nějaký blok. Ježišmarja. Ty močíčka. To je top, mně se hrozně líbí, jak prostě taky roste, že máš malinkatý nožičky a očička. Jasně, no já doufám, že okolo mě někdo poběží, že to uvidějí. Protože já to na sobě nevidím. No jasně. Když tak, když tady poběžíš ty, tak si můžeš dát F5 a uvidíš se. No jasný, až poběžím. Takový jednoduchý. Jasný. Tady teďko se někdo ke mně přibližuje, už 11 seekrů. Ty krásu, 11 lidí. A 4 jenom hajdři. No, a my jsme mezi těma 4, 3 už jenom. Že jsme byli poslední? To asi ne, co? No, uvidíme. Sakra, ne. Je, cápek jde ke mně. On jde ke mně. Prosím. Já se beru až do ruky a mizím. Ale dobrý, zatím mě nikdo nefláknul. Jo? Mě zatím taky ne... Hele, já si myslím, že celkem rekord na to, že už máme jakoby 2 minuty 20. Maky! Jenom. No. Počkej, teďko ke mně nějaká další holka? No. Co, jako vážně si mě nikdo nevšimne? Ne, prosím. Na féra, já se fakt divím, že si mě nikdo nevšimnul. Čumte na to, jak tam má ty bloky. Ona se teďka úplně střídá ty bloky a čumí na mě. Ou. Taky to Ediky, Beniky. Ona si fakt mění ty bloky a plně kouká, jak kdyby to mohlo bejt. Je, teďko to nějaký ten blok tady běhá s mečem. To je ten jeden, že jo? Jo. Lidi. Jsme furt 3 ještě. Ještě furt žije. Ty krása, to tady furt je. Já tady teďko mám taky nějakou holku. A furt čumí. Hele, můžou hajdři, teda síkři, lítat? Ne. Tak ona lítala. Vlastně nějaký hacker, no. Hele, Maky, už jsme a jenom my dva. Mě. Už jsme to jenom si srandu. My dva, to je jako to fakt jako... Minuto 20 ještě. No. Kdo z koho, lidi? Kdo to teď vyhraje? Jsem fakt zvědavej. Já si myslím, že ty. Já mám fakt debilní post. Já mám superovej post, protože já jsem součást postele.
To fakt? Jo, počkej, tady na Féra byla postel. No. A ta postel byla jako ze 4 bloků postavená. Ano. A jeden blok jí chyběl. No. Zrovna ten kvarcovej, co já jsem byl. Jo, já jsem do toho hezky zasednul a všichni kolem mě jenom, po mně jenom běhají. No já jsem ten, nevím co to je za barvu, hnědej ten andezit. Dojzlu! Maki! Ne! Já jsem poslední! To si děláš srandu, takže jsi andezit? Jo. No tak už máš jediný blok, jako to bys chtěl. Dobře, tak... Jo, tak to se fakt divím, jako. To je jako, sorry, to je fakt škoda, že mě chytla. Půl minuty. Ne. Teď mám už teďka fláky do všech těch mých bloků. A kde seš ty? Řekni mi aspoň. Na zahradě. No na zahradě. Ne, to je potvora, to je potvora. Ne, jo. Byla jsem poslední, to je zase si myslím, že úspěch. No my dva, že jsme byli prostě jo. Jako na konci, fakt jako zírám. Ale jsem tady. Pšššš. To nikoho nezajímá. Ale mě jo. Ty ale fakt to byla super hra, no jo, řeknu. Počkáme si hezky na druhou hru. Jop. Tak jo, Vendo, co bys si chtěl teďka za mapu? Mně se... Co jsme ještě třeba neměli? No tu první? Já to koukám. Tu terasu? Asi jo. Ok, já mám terasu. Máme Kingston, tak nevadí. No. Tak co bereš? Já vůbec nevím. Já beru listy. Uvidíme, jak to dopadne, hele. Ok. A, teď uvidíš ty bloky všechny. Jo. Tady vidíte ty očička, to je strašně roztomilý. A ty nožičky, ježiš, kam se mi schovám? Takový ňuňu. Ale nevím teda jako kam teď, no. Do háje. Maki! Já nevím kam se schovat, boha! No to já taky ne. Do hajzlu. Co myslíte lidi? To zase tak není nápadný, ne? Podběží za mnou! Kecáš! Čekat. Vidím Seekera, nevidím vypadni, ho. Vypadni. Ne, no nevidím ho. Vidíš mě? Ne, jo, tamhle vzadu. Jak běhají listy? Jo! Tady skoro všichni běhají, to je hrozný? Čím to je? Nevím. Jsou všichni jakoví dementi a má běhají tady furt? Asi jo. Že bych byl tady solidní blok? Ne, to je divný, tady to je vidět úplně na Féra. Tě, tak já nevím, kam bych šel. Maky, tady je to všechno tak očividný prostě. To je blbý, co? No totál. Smula. Dobrý, žádnýho Seekera nevidím, ale ještě nemůžu. Jsem teďka dávala ten town, nebo jak se to jmenuje, town menu. Jo, town. Ha, no. Už máme dva Seekery. Já furt běhám. Ty furt běháš a běhá za tebou? Ne. A tak proč běháš? No, protože nemůžu nic najít, kam bych se zašil. Celkem blbý, co? No je. Nevadí. My si tady hezky počekáme, budeme tady koukat hezky na dortík. Já budu asi tady prostě na Féra. Dobře. Jako... Tohle to je asi nejjednodušší, kam bych mohl jít. Co? Lily. Už jsou tři, jo? Jo. Lily. Jako, ty jo. Tak ta šla pěkně blízko. Už mám meč. Už máš meč, já taky. Já dám prasátkovej emote. Já jsem tam předtím dala lamu, ale... Nevím, no celkem jako daleko jsou. Ta Lily teďko kolem během, no kousek ode mě teďko běžela. Zatím v pohodě, díky bohu. Doufám, že mě neviděli. Snad ne. Já dám zase prasátko. Já jsem dala lamu za těch 18. To je dobrá, no a musíš pak dlouho čekat. No, to sice jo, tak mě to nevadí. Já dám taky lamu. Než tak, hele, ty jsou nějaký špatný. Jsme zatím jenom tři a už máme 2:20. Rádio. Se tady někdo jmenuje. Lone Space. A pak Lily. Vážený kolem mě zase běhá blok. Nevím, asi nemají nic na práci. A jak těma nožička má tím mečem, prostě tak běhá. Bože můj. Já musím čekat ještě půl minuty. Ty kráso. Ten Lone Space teďka flákal do mýho bloku. Jako fakt? Jako fakt, ale naštěstí jakoby do toho stejného, co jsem já, ale vedle. Že já jsem až za. Už jsou dva? Jo.
Jak to, že jsou jenom dva? Jeden to líbnul? Asi to líbli. Co to asi vykašlal. To je špatný. Za chviličku já použiju taky ještě lamu znova. Ha, zabili, okay. Teďka zase flaka. Lone Space někoho flaka. Mám zase lamu. Zase lamu. Oh, počkej, oh, já nemůžu space, ne. Teďka. Dobrý, dobrý, dobrý. Čtyři sikři. Se tady někdo jmenoval. Čtyři sikři jsou. Ale furt David Hydro, ještě v stajku. Ty krásu, to je napínavý. A tak dobrý, jako na to, že teda jako jsou čtyři sikři, že ještě jako na minutu. Je to na minutu, to je fakt jako, jsou špatný. Řekneme si to na rovinu, jsou špatný. Jo, hodně špatný. Jako na to, že jim tady teda běhali všude, promiň. Jep. Je, Radiodek je... Dobrý. Radiodek tobě? Slo no. Tobě, takže Venda je někde tam. Ne, radio směrem. Už jde pryč. Ne, nejde. Běž pryč. Takže je tam tím směrem, protože tam radio zmizelo. Já jsem v budově, na to, že jsem teda listí, tak jsem v budově. Rádio už odešlo. Mám tady Lone Space u sebe. To je 30 sekund, běž do hajzlu, ti říkám. Ty krásou, 5 cíků, jako jsou špatný. Dobrý, šel ode mě. Takže jo, listy jsme vlastně viděli tebe, že jsi tady byl zrovna i v té mý místnosti jsi tady byl. Jo. Předtím na začátku. Jste tak 20 běhal. Sekund, Maki. Jo, jo. Já ti řeknu, co jsem, já jsem bookshelfa. Bookshelfa, jo? Mm. Jsem knihovnička. Knihovnička seš. Knihovnička. 6 sekund. Ale dobrý, tak cajku, já už jdu běhat. Jo, já taky. Tam ta. Máme to hotový. A tady někdo byl i. Ahoj, tady jsem. Já byl tam, no, tak nevadí. Ale jak to, že... Smula, co? Jo. Zase tam nejseš. Ach jo. Hrozný tohleto. Nevadí. Třeba příště. Počkáme na další hru zase. Jo. No, v podstatě rovnou už můžeš vybírat mapu. Sakra. Tak nic. Tak ti nevyšlo. Tak dáme to tu Čínu. Chinatown chceš, jo? No. Tak jo. Jsme ještě neměli. Tak zkusíme Čínu. Třeba to nevyhraje, ale zkusíme to. Mě se jiná, co je tady nahoře. To bude něco barevného, si myslím určitě. Jo, je to jo, máme Čínu. Tak. Ty kráso. Tak já budu tohle, já ti to neprozradím. Nevím, jestli jsem si vybrala dobře. Tady je před mnou nějaký cápek, co měl Braille. Jo, viděla jsem toho Ježiš, Braille. Ježiš, to je ta mapa. Týho. To je Chinatown, jo. Hele. No, já vůbec nevím, kam půjdu. To je to, jak jsme hráli u mě. Jo. On mi sebral spod hajzl. Úplně krásnej. Fakt jo. Jo, sebral mi to. Teď nemám kam jít. Ne, ona mě vidí do hajzlu. Maki. No. Co mám dělat? Utíkej, co můžeš. Ha. Schovej se. Dobrý. Fuh, jsem součástí pohovky. Tak super. Úplně celá pohovka. A předtím jsi chtěl být taky pohovka, ne? Ne, předtím jsem byl postel. A nechtěl jsi být pohovka teďka v této hře? Chtěl. Ty jsi tam koukala, co? No, já jsem v té místnosti taky. Asi. Aha. Protože jak jsi říkal, že... Tak mi to vzal. No. Tak to, tak jsem tě viděla. A nejseš to náhodou ty? Ne. A pak? Pak ne? Ne. Já vidím, že se směješ. Seš to ty, že jo? Ale ne, že až budeš ten, tak mě nesmíš zabít. No to teda jako nevím. Ale jako sorry, mi to jako ukradneš, cože? Jak ke mně běžela, teďka je u mě bookshelfa. Jako to je dost dobrá. To je náhoda, viď? Náhoda jak svin, že jako jsme oba dva chtěli udělat jedno to samý. To by mě nenapadlo. Já bych šla někam jinam, ale ono je blbý, že oni tady chodí přímo. A hlavně je blbý jako to, že prostě ty tady máš samou vlnu jenom na těch hovkách, no. No, jakoby jo. Jakoby jo. V podstatě nikde jinde, no. Bookshelfa byla tady? OK. Ještě 3 minuty, takže to ještě cajku zvládáme. No, což je celkem dost... Celkem mě mrzí, že nemůžu dávat žádný ty efekty, protože mám tady okna.
A akorát se mi tady spamnujou vždycky. No tak to zkus. No tak, hecni se. Já teď dávám furt labu. Hecni to. Ne. No tak nebuď sráb. Jsem sráb. Rádio zase někdo... Rádio bylo zabito. Támhle je rádio. Rádio. Rádio? Nevím, žádný rádio neposlouchám. Je. Já jsem myslela tyho teďka, že to prostě bude tak dobrý jako u tebe minule a ono jako houby. Mi to moc nevyšlo. Nevadí. Ale nevadí, nevadí. Já jsem rád, že mě ještě nikdo nechyt. Jo, to je pravda. Hele, na to, že jsou 2 minuty, tak klobouk dolů. Já ti dám klobouk dolů. Tak kalhoty dolů. Tak ne, no. Ponožky budou stačit? Možná. A to by mi táhlo na nohy. To nikomu nemáš nevadí. U sebe rádio? Hele, nemám tady vůbec nic kolem sebe. Ne, jo. Tak, nevím. Už je nás jenom 6. Já tady hodím zase další taunt. Mhm. Ale jako furt nic. No. Dáme chvilku pauzu. Ok. Dokonec nic nestane, viď? Lidi. Tučňák je nebezpečný a vypadá nebezpečně. A jde to ke mně! To fakt? Jo! Co pak? Teďka jsou tady 2! No jako já jsem v cajku zatím, mám kolem sebe blízko jenom rádio. Jeden odchází, to je dobře, ještě ten druhej by mohl odejít. Ne. Ha, odešel i ten druhej. Sakra. Smula, co? Jo. A teďka se ti tam trošku hemžej, ne? No jako celkem jo. Jako celkem dost, no. Právě vidím. Já tady dám lamu. Ty vego, ty tě ještě chytěj. Ne, opět v pohodě, Ježíš, já jsem... Ježišmarja, další ke mně jde. Já jsem v prvním patře, hele. Ne, běž pryč. A najednou, bum. Běž pryč. Ne, on fláká do vlny. Na prčic! Ajajajajajaj! A tebe už nestihnu chytit. No na ní nevíš, kde jsem. Jako nechtěl bych, no. Nevím, no. Jako dobře jsem tady jako zvítězil. Kde jsi byl? Tady v patře jsem byl. Ale jsem tam. Super. No nic lidi, já si myslím, že to bude všechno. Doufám, že se vám to líbilo mě určitě a vím, že to budu natáčet ještě jednou 100%. Jož takhle, ty chceš odvetu. Ne, já chci to, co jsem původně chtěla udělat s tímhletím. Prostě ani jeden jsme nezabíjeli pořádně. To je pravda, no. Takže asi tak. Takže lidi, doufám, že se vám to líbilo a uvidíme se u dalšího videa. Takže čus! Čus!